Jestli Peca někdy říkal, že vstává v 5 a má se fajn, a já si říkal, že je to nemožný a že já bych se fajn neměl, tak právě je 4:53 ráno 10. července. Já jsem vstal už někdy asi v 4:30 nebo ve 4. Jako ne jako budíkem, jo. Normálně, že já jsem se zbudil. Viděl jsem a nafotil nádherný západ, nádherný východ slunce. Normálně jako z postele. A teďka je 4:53 a už tady dělám Townscaper. No hraju, dělám krátký video. Takže užívejte a mějte se fajn. Sorry za ten chraplák.